prostě chtělo by to víc kontrolovat autorské práva, takže třeba kdybych... My jsme tady teďka použili obrázek někoho cizího, třeba tady... Obrázek někoho cizího, třeba tady bychom do rohu dali nějaký obrázek a ten obrázek... názor, ale toto je tak ve zkratce, co si o tom asi můžu myslet. Já za mě bych vám teda doporučil asi video od Dagloka, který na to taky dělal názor. A...